Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude s tankem 113, desítkou čínskou hevinou. Ti, co chodí ke mně na streamy, tak ví, že jsem se teďka za poslední dobou snažil zvedat staty na padebéčku IS-4 a právě tomto tanku na 3000. Na padebéčku se mi to už povedlo, u IS-4 mi chybí asi 50 damage. S tímhle strojem mám takový kolísavý typy bitev, že si to vždycky hodně zvednu a pak zase hodně klesnu. Takže tady na tom stroji je před mnou ještě docela dlouhá cesta, chybí mi tam asi ještě 150 AVG, mám tam asi 2850, hraju s ním fakt špatně. Ale povedla se mi tato bitva. Mapa, jsem ty pouštní pisky nebo co to je, desítkový matchmaking, 3 desítky na každý straně. A já se rozjedu s tímto strojem, jakož tento stroj disponuje úžasným DPMkem, slušnou pohyblivostí a dobrým pancířem, tak se rozhodnu jet doprava. Vlastně tam, kam jezdí střední tanky převážně, a pokusím se tam něco vymyslet. Tato bitva bude nejlepší se 113, co se mi kdy povedla. Ano, to samozřejmě tím pádem je to docela i narážka na to, jak strašně mi to s tím strojem nejde. Ten stroj má hrozně velký potenciál, já ho furt neumím využívat. Každopádně tato bitva opravdu bude stát za to. Takže tadyhle, já vám to hnedka pauznu. Jejich leopard se jde vyboostit s nějakým rychlým tankem. Ten leopard se mi vyboostil a on to myslel dobře. Spotl mě a zkusil mi dát ránu. Kdyby mě trefil a penetroval, tak by se mu to vyplatilo, nicméně on mě cinkl a já jsem měl docela rychlý reakce, tak jsem musel tu ránu vrátit, takže on hnedka takhle ztratil 400 HPček v podstatě pro ní za nic, jenomže se chtěl vyboostit. Takže hnedka dobrá věc se tady povedla. Já teďka tady nebudu nějak úplně extrémně aktivní, budu spíše čekat, jak se ta bitva vyvine. Tamhle se teďka rozsvítily ty heviny, které se sem pomalu dostaly, ta PD120 a E75. M103, jako krásná práce, musím zatleskat, jak mě tam krásně otočil. No E75, no, budu střílet hity. Bohužel jsem tu první ránu neprobil. M103 tady, si nevím, jestli tomu hráči jako nedochází, že když si prostě najede a otočí věž do boku, aby mohl střílet tank, že ho bude střílet jiný tank z jiný strany. Nevím, čím ty hráči přemýšlí někdy. Každopádně, byla tam jedna rána do leoparda, teďka bude ještě jedna. Takže leopard, jako ten týpek je super unikum hráč, bohužel se mu to úplně nepovedlo. Tady nechápu, tahle rána jak trefila, jo. Ta rána byla fakt docela brutální. Myslím si, že tahle rána trefila ještě, ale nejsem si úplně jistý. A teďka ten leopard tady zkoušet, co si, bude mě zkoušet ránu, neprobil mě, já jsem ho netrefil, nestihl jsem ho. Já si teďka tady pokusím zabít tu T-54, co se mi povedlo. Mám stále, no nemám plný HPčka. Teďka mě ta E75 kam se probila. Takže už nemám plný životy, už jsem ztratil dobrou třetinu HPek. Leopard je teďka tam hečko. Jo, nebylo tady nic co vymyšlet. Vidíte, že už mám 3200 damage, takhle rychle. S75, to všem tady ty, do S75 ty hity prochází naprosto bez problémů. A tady on v téhle pozici nemůže takhle stát, jo. Já ho prostě budu trefovat. Ta 113 má dost přesný dělo a těma hitama opravdu není absolutně žádný, bohužel tahle ta rána, krtek. Ta 113 nemá vůbec problém hitama párat hodně opancířovaný tanky. Vidíte, že to je teďka 3 proti 5, docela dost prohráváme. A já se pokusím si dojet pro ránu do toho baťáka, což se mi taky jedna povedla. 4200 damage, docela rychle. Tadyhle ten baťák, bohužel jsem mu dal hitem, protože už mi došly APCRka, jich tam vozím jenom 10. Protože tento stroj má super věc, že jo, normálně tanky, co mají 400 alfů na základní munici, tak mají povětšinou 340 na goldu, ale desítkový chieftain má 360 a tenhle stroj má 370, takže vlastně penalizace za tu penetraci není u těch heatů taková, proto na 313 vozím dost těch goldů. 2 proti 4, mám zatím jediný 3 killy. A teďka, E75,
už teďka budu střílet jenom hity, protože jednoduše nemám co jiného bych střílel. Teďka bývá nám už tam ten, jenom ten Jagdpanzer. A já teďka musím udělat to, že se musím začít zbavovat hodně rychle těch tanků. Všem tamhle z boku mi začala na mě pušovat 74, to prase jí dalo fajnovou ránu. SM5 mě cinkla, tam se ještě objevil Chieftain, který má přes 17 HPček a je to týpek z Immortalu, to znamená předpokládám, že to je dobrý hráč. A teďka, tady mám SM5 a tady mám tu 74. Takže, co já udělám, já se pokusím, bohužel ta SM5 mi dala ránu, dám ránu tý 74, ten Jagdpanzer, který superově zabil. A jelikož vím, že ta SM5 teď nabíjí, tak si na ní najedu a dám mu prostě ránu. Takže 5900 damage, ten Chieftain teďka zabije to prase, bohužel já jsem od něj na dvě rány, což je docela dost nepříjemné. Jsem teďka sám proti Chieftainovi a proti té 520. Nevím, jestli tam ten Chieftain baitil to, že je AFK, abych se na něj rozjel nebo něco takového. Každopádně já jsem si myslel, že mě baitil, takže jsem zůstal tady v téhle pozici. A problém je, že já nevím, kde je ta 520. Takže vím jenom o tom Chieftainovi, který předpokládám, že se objeví tady někde přede mnou. Což se taky stalo. Tady padne mi docela zajímavá rána do té kopule. A teďka ten Chieftain jede, takže co já dělám? Nabiju si adrenalin. Dám mu další ránu do kopule. Teďka musím jít k němu, protože bohužel, abych to nějak trošku zanalyzoval. Musel jsem jít k němu, abych neukazoval vanu, bohužel mi dal ránu. Ze zad mi ještě dala ránu ta 520, tamhle, která byla na dvě rány. A já teďka musím k tomu Chieftainovi se na ně prostě nalepit a doufat, že mě nějakým způsobem ocinká. Což se taky stalo, cinknul mě. Teďka bohužel bude smolná rána, já ho cinknu na vrchní plát a on mě tady zabije. Je to škoda, protože kdybych ho zabil, tak bych měl ještě o 600 damage víc a kdybych zabil tu 520, tak bych měl o dalších nějakých 850 damage víc. Takže kdybych tuhle bitvu vyhrál, kdybych oba zabil, tak mám 8500 damage. Což mě dost mrzelo. Vidíte, že hra ukazuje 6500 damage, 2500 ocinkáno, nicméně tam nejspíš padl jeden blindshot na tu 520, tím pádem tato bitva byla jenom tak decentně 7100. A je to škoda, fakt tady z té bitvy šlo vytáhnout ještě dost, vidíte, že ten Chieftain zahrál jako dobrou hru. Ta 520 to byl jako docela zajímavý bot, takže toho bych pak nějak outplaynul. Škoda, ten Chieftain, kdyby to nebyl tak dobrý hráč jako je, tak bych se s ním možná ještě poradil. Škoda, že jsem tam neprobil tou jednou ranou, pak by to už taky bylo trošku, možná, nevím, by mu to rozdělilo psychiku, hůř by mířil něco takového. Ale já si myslím, že je tak nádherná bitva, kterou neuvidíte úplně každý den. Emendo, High Calibre, legendární suška za damage a za ocinkaný damage, 4 killy, bohužel to není válečník, protože animácký Chieftain má taky 4 killy, ale vyhrál a bohužel válečníka dostává ten, když mají dva tanky na každý straně 4 killy, tak jí dostává ten, který vyhraje. Nevím, dřív to bylo tak, že tu medaili dostal ten, kdo měl víc expů, teď to z nějakého důvodu asi předělali, můžeme se to tady přečíst. Pouze jednou za bitvu, udělal se ocenění hráči s více zkušenostmi. Tak proč to teda nemám já, když mám víc zkušeností než on? Lol. Teďka mě ta hra trochu zaskočila, nevadí. Každopádně 1510 base expů, kolik to je, o 5400 víc damage než má. Něco mi hevina pode mnou, jo, ten tým zahrál fakt jako nádhernou bitvu, ne že ne. Efektivita střelby, 26 ran vystřelených, 24 trefených, 21 penetrovaných. Jako, mohlo to být lepší, kdybych střílel možná trošku líp, taky by to s tou bitvou ještě něco udělalo. Možná jsem mohl mít o dvě rány víc, mohl bych se přiblížit k té osmičce, ale nedá se nic dělat. Top 520 jsem trefil na to blinda tam, takže tak. A docela dost jsem prodělal, protože já s tímhle tankem prostě spamu goldy, mě to nevadí. Já mám přes 20 milionů kreditů, mám premiový účet, takže mě to nějak vůbec neštve. Takže tak. Takže to byla bitva se 113. Já si myslím, že fakt pěkná bitva. Pokud se vám tato bitva a toto video líbilo, můžete ohodnotit toto video lajkem. Můžete odbírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. A mimo videa taky streamy,
který teďka jsou fakt docela často. Proto nezapomeňte taky kliknout na zvoneček vedle tlačítko odebírat, aby vám vždycky přišla notifikace, kdykoliv uploadu nové video nebo pustím stream. Ty streamy jsou docela někdy sranda, takže budu moc rád, když přijdete. Tak jo, já jsem Ksero, moc děkuji za sledování, mějte se moc krásně a ahoj.